Ahoj, tady Fontech, já vás zdravím u nového videa. Společně se v něm podíváme na to, jak aktivovat tmavý režim neboli dark mode v aplikaci WhatsApp. Jsou dvě možnosti, jak na to. Za prvé, aktualizujete si aplikaci oficiální cestou přes Google Play, update ale není zatím dostupný pro každého, nebo za druhé, stáhnete si APK soubor a WhatsApp si aktualizujete manuálně. Je to strašně jednoduché, já vám ukážu v tomto videu, jak na to. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr, zapnout si zvoneček, abyste do budoucna nepřišli o nic důležitého. Mějte se prima!